Bakugan, útočníci z Gundálie. 4 bojové výzbroje Battle Gear neměli ještě nikdy takovou sílu. Teď rozhodnou bitvu. Dohromady vytvoří nejobávanější monstrum, které se kdy pohybovalo v prostoru Bakuganu. Dragonoid Colossus. Jeho transformace je ohromující. Jeho síla je legendou. Největší monstrum Bakuganu je připraveno. Jsi připraven i ty? Nová bakugani monstra od Koby.